To byla noc. Vůbec jsem se nevyspal. Jo, to byla teda vážně hrozná noc. A máme tu další den. Vypadá úplně stejně jako ten minulej. Ale věřím tomu, že dneska objevíme spoustu nových věcí. A babička pořád chrápe, ale koukám, že tamhle pod dveřma máme tam nějaký noviny. A ještě dopis. No jasně, dnešní vydání Paranoia Express, tak se na to podíváme. Přibývá mladistvých delikventů. Jo, lupany. Zrcadlem doby plné politických zvratů, společenských a rodinných krizí a neméně i úpadku komunikace mezi generacemi se stal neobvykle vysoký nárůst kriminality mladých lidí ve věku od 15 do 22 let. Tato sociální skupina, zraněná kamenem kapitalismu, asi jim spad na hlavu, viditelně ztrácí zájem o původní hodnoty, jež jsou nosným pilířem naší demokratické společnosti. Snaha mladistvých delikventů upozornit na sebe ústí v barvení vlasů, extravagantní účesy a stejně tak v odpudivý a výstřední styl oblékání, neméně i zlou hudbou. Zdaleka nejpalčivějším problémem těchto dospívajících, tápajících dětí ulice jsou však drogy. Paže rozpíchané od marihuany jsou smutným obrázkem dnešní uspěchané doby. Každý den můžeme spatřit torza mladistvých, postávající před obchody nevalné pověsti a obtěžující svou přítomností slušné a spořádané občany našeho města. Jejich nečinnost samozřejmě nepřímo sponzorujeme právě my, daňoví poplatníci. Jediným řešením do budoucna bude nejspíše nalezení způsobu, jak všechny tyto vyčnívající jedince dostat za mříže. Kam patří? Při tvrdé práci je snad přejdou myšlenky na jejich sekty, vegetariánství a podobné nesmysly. Pak je tu obrázek. Další oběť ulice, neschopná se začlenit do společnosti. No jo, no, musí se ještě opírat o tu zeď tam vzadu, aby neupadla. A pak je tu další článek. Současná bytová politika selhává. Ještě před několika lety bydlel pan Dvoj TV v malém podkrovním bytečku s teplou vodou a záchodem. A dnes je nucen žít, nerad používá to označení, v popelnici. Je to jen dočasné bydliště, dodává pan Dvoj TV na svou obhajobu. Nejvíce ho mrzí, že s ním každý jedná více než potupně. Nikdo nehodlá respektovat mé sociální postavení a mám přirozená práva, stěžuje si Dvoj TV. Nelidského zacházení se mu prý dostává dokonce i u policie, která by měla jeho práva především chránit. Nikdo se mnou nejedná s úctou, všichni mi tykají. Měli bychom se naučit chovat k těmto lidem ohleduplně. Každý můžeme začít u sebe, třeba i jen tím, že jim nebudeme sypat do domova rozbité sklo, hřebíky či horký popel. No, dobře. Já si myslím, že... Moment. To asi bude nějaký starý rozhovor, protože toho pána z popelnice znám. Ten už to má spočítaný. Pak je tu inzerce. Vyměním své děti, hodící se například jako dekorace do bytu, za soudek piva, spěchá. Ne, to se nedivím. Sháníš práci? Chceš být doma a přitom si vydělat peníze? 20 až 50 tisíc? Neváhej a kontaktuj naši společnost Heard a Liked. Neuspokojená zralá žena hledá muže pro hezké chvíle
i erotické experimenty. Značka? Hrajcují mě uniformy. Květa Ištoková, Ořechová 12, Lupany. Vyplatím hotově vysokou odměnu každému, kdo podá informace o sleep týmu, Tomsa. Nepochybně detektiv. No jo, počkat, Květa Ištoková. No to musí být manželka našeho náčelníka. Že bychom tam zaskočili? Víte, uniformu totiž máme. Nejspíš nemáme nic jinýho. Jenom tu naši uniformu. Žádný civilní oblečení. No ale pak nám taky dorazil ten dopis. Měli bychom se podívat, kdo nám píše a co to je. Péšo vám? Poněvadž toho lotra v novinách jsem poznal. Mám chalupu za lesem a tam mě také najdete. Budu na vás čakať. No ne, tak on toho zločince v novinách někdo poznal, teda, když si vzpomenu, jak jsme ho krásně nakreslili. No jo, to se vlastně není čemu divit. Takže máme dalšího svědka. A chalupu za lesem. Tak to se ví, hnedka za ním vyrazíme. Ištoková bude muset počkat. No jo, máme hned dvě nové možnosti, kam bychom se dneska mohli vydat. Díky novinám víme, že bychom mohli zajet za Ištokovejma přímo sem. A díky tomu dopisu máme tip na tamhle tu salaš, teda to je dálka. Až u lesa. Na konci vesnice. Tak jedeme tam. Do pytle, došel benzín, co teď? Aha. No, tak to asi nikam nedojedem. Tím pádem nám nezbývá než jít pěšky. A to za pomocí mapy. No, tak tam půjdem pěšky. Tak to už je i na mě moc daleko. No, tak ne, no. No jo, no, to je hezkých pár kiláků. Tak na takovou dálku prostě nemáme, jo, podívejte se, jaká je to strašlivá dálka. Můžeme chodit někam tady po městečku, ale až k té salaši to prostě nedáme. No jo, no, to znamená, že musíme někde sehnat benzín. Kruci, kdyby tady tak byla nějaká pumpa, mohli bychom natankovat, jenomže to zrovna jako na potvoru tady není. No tak kam bychom asi tak mohli vyrazit? Zajdeme do redakce. Páni, to byla dálka. Jo, to teda, totiž redakce je taky vlastně na okraji města. Akorát na tom druhém okraji. Tady s redaktorama je to pořád stejný. Asi nemá cenu doufat, že nám řeknou něco víc. To jste zase vy? Jo. A zase nic nepotřebujete? Ne. Tak abyste věděl, už se vás na nic nezeptám. Jo. Ten k nám byl jako extrémně hrubej. Kašlu na něj. Tak. No ale tady s šéf-redaktorem si taky nemáme co říct. Ovšem je tu mimořádná zákeřnost. Pamatujete si na tenhle ten velký lísteček, který včera nebylo možný prozkoumat? No tak dneska už je to lístek číslo 5 a už se na něj podívat jako můžem, už nás to napadlo. Právě se vám naskytla velkolepá šance. Neváhejte a zajděte do nově otevřeného sex shopu Hravá Líza. Velký výběr pro pány i dámy. Diskrétní obsluha. No výborně, ale benzín tam asi neprodávají. To je škoda. No tak ale výhledově bychom tam, že jo, mohli...
se zajít podívat. No jo, už tady máme krásnou uličku, mohli bychom se tam vydat, ale my hlavně potřebujeme ten benzín. Tak mohli bychom na policii, kam jinam. A hele! Oho, to snad není možný! Ha! Jsi duch? Ne! Ale ty jsi vrah! Když ty nejsi duch, tak já nemůžu být vrah. Na policajtáž moc logiky. Na houbelesáka, který se znova narodil, zase moc drzosti. To teda, jak si dovoluje být ještě naživu? Copak, přišel jsi o bydlení? Jak to víš? Ne, nech mě hádat. Odvoz odpadku si zařídil ty. Chytrej kluk. Nezavařil jsi přitom mozek. Ale klaplo to perfektně. Nemyslíš? Jsem na sebe docela pyšnej. To byl ten nejpodlejší čin, jaký znám. Že jo, taky si myslím, ale dost chvály. Jestli ti můžu radit, nasedni na příští kontejner a zmiz z tohodle města. No, no. Hele, a pěkně rychle. Ale, přece jsem ti něco řekl. Pamět mi slouží dobře. No tak, co tady ještě děláš? Na co tu vůbec čekáš? Chci tě nahlásit pro pokus o vraždu. Z toho se hravě vykroutím. To by mě zajímalo. Jak? No, máme dokonce dva nápady. Byl tam nějaký balík. No jo, on tam měl ten binec, že jo, tu láhev, krabici tam měl, no tak nám pochopitelně soud naprosto jasně uzná. Při pokuste jsem zakopl o jakýsi balík. No a při pádu mi vystřelila pistole. Ani nevíte, jak se mi ulevilo, když to odnesla jen popelnice. Kdo mohl tušit, že v ní bydlí člověk? Tak co, já myslím... Že to máš tam. Likvidoval jsem nebezpečného hlodavce a úplnou náhodou... Jak jinak? Jsem trefil popelnici. Zní to dobře, ne? Zní to slušně. Skvělý, no. Kdybych mohl, tak ti zatleskám. No, tak vidíš, tvoje žaloba by schořela jak papír. Přesto ji podám. Ale proč? Ti musí být jasný, že jsi bez šance. Blázne, opravdu si myslíš, že jsi první policajt, který mě postřelil? No jasně ne, teda mezi náma. Obě možnosti, jak jo, nebo dám se podat, víceméně vedou ke stejnému výsledku. Ale my jsme si tím naprosto jistí. Jo. Koukám, že s tebou to bude lehčí, než jsem si myslel. Ne. Možná, že pod tou čepicí opravdu něco máš. Co tím myslíš? Beru zpátky. Dá, že si věříš. Vystudoval jsem práva. Opravdu? Co jsi teda dělal v té popelnici? Čekal jsem na troubu jako si ty. Odškodnýho mi vždycky kápne nějaký balík. Je to něco jako právnická brigáda. Vážně jsi myslel, že v popelnicích žijou bezdomovci? Já nevycházím z úžasu. Ty jsi chtěl nechat postřelit? Přesně tak. Můžu ti říct, že jsi byl nejrychlejší pitomec, který po mně kdy vystřelil. To je absurdní. Nemůže ti to být. No proč myslíš? Nemáš jedinej důkaz. Tak schválně, jestli uhodneš, co je pod tou sádrou? No, to je dobrá otázka. A zase, jak ta první možnost, tak i ta poslední víceméně povedou ve výsledku ke stejnému dialogu. Ne, nebo že by tam měl nohu? Ne, počkat. Podle mě,
Je to ruka. Ruka? Heureka. Já to uhád. Co jsem vyhrál? Zatím si postoupil do druhého kola. Tak a teď se soustřed. Co je v té ruce? No, co by to tak mohlo? Ne. Ale ano. To nemůže být pravda. Ale ano. Je v ní ta tvoje kulka. Ty jsi si ji nenechal vytáhnout. Ne. Noha. Nepřekvapil si mě. Je to špatně. Jak jiná. Abych to neprotahoval. Nosím v ní kovový pozdrav z tvojí bouchačky. Ty jsi si ji nenechal vyndat. A jo, přece nesvěřím korpus delikty, pro tebe tedy předmět doličný, do rukou lapiduchu. Můžu ji vidět? Ani umile. To bys mi nejdřív musel dostat z té bundy. Žádnej problém. Mám dojem, že bych ji taky mohl potřebovat. Co bys nepoužil násilí. Ale proč ne? Určitě se na to těšíš. To ne? Druhý útok nebyl v plánu. Neboj, já tě nesklamu. Bundu dolů. Ovládej se. Bundu dolů. Mám ti pomoct? Pomoc! Já ti dám kulku. Ale ta bunda se hodí. Spravedlnosti bylo učiněno zadost. A má dost. No a teď už z něj bude na nejvýš jenom ten duch. A my máme bundu, ale počkat. Ještě tam něco drží v hnátě. Nejenom, že máme bundu, ale ještě láhev lihu, co tam chlastal. No jo, ale na tu naše auto asi nepojede. No tak, ale třeba se nám taky bude hodit. Tak nemá cenu chodit dovnitř na stanici, ale kam bychom asi tak mohli jít dál? Možná bychom mohli vyrazit k těm Ištokům. Konec konců není to ani moc daleko odsaď. Páň, to byla dálka. Ale pro nás je dálka úplně všechno. Teda ty si ale žijou. No jo, náčelník, to víte. Mají tam nějaký balkon. Tamhle mají okýnko. Divně je, že jenom jedno, tohleto okýnko má popisek, ale ty ostatní už ne. Ani to na střeše. Mají garáž. Mají dveře. A tamhle, za barákem, jim v balónu utíká Sleep Team. Proto asi neměli čas si s náma povídat, no jo. Ořechová. No jo, podle inzerátu jsme tu správně. A tady je zvonek. A mrkněte tady na tu malinkatou cedulku. A to je na pěknou poznámečku pod zvonkem. Víte, v té původní verzi ten zvonek tady byl tak, jak tam je. Ale hnedka pod ním byla právě ta cedulka, tedy ta jmenovka. No a v této verzi, jak se zdá, tak tu jmenovku jakoby přesunuli sem na ten plot, aby to bylo trošku dál a aby bylo jakoby jednodušší na to kliknout a všimnout si toho. Takže podíváme se nejprve na tu jmenovku. Ištokovi. No jo, tak to je ono. Jsme na správný adrese. A dobrý den, pan Kráci. Jak to, že znáte mé jméno? Manžel o tobě často mluví. Ty jdeš asi za ním, že ano? No, ne. My ten inzerát, noviny, četli jsme, umíme číst a tak jsme tady. Ne, já jdu za váma na ten inzerát.
To je od tebe sice moc hezké, ale na schůzky se chodí jinak. Jo, a... Aha, no... A, no tak nic. No, asi nám něco chybí, no. A to jsi zase ty? Za kým jdeš? No, když teda nejdeme jako za váma, tak mohli bychom alespoň zaskočit za náčelníkem. Za náčelníkem je doma? Dobře, pojď zatím nahoru, probudím ho. Díky. No, teda, tady to vypadá. Jak se zdá, tak náčelník si rád hází šipkama. Až na to, že zasáhnout terč je pro něj asi nadlidský výkon. Tady má dálkový ovladač od televize, která je pod tím, no, no, je vidět. A kanon, kruciš, to je lepší než naše pistolka. Šuplíček, ale jenom ten spodní, jinak je to skříňka. A s hrnečkem, se srdíčkama, no jo. A koukám, že vedle má nějaký prášky a cilpirin. Že bychom si to vzali? Nebudu riskovat, uvidí mě a ještě řekne, že kradu. No, to je dost možný. Tak nic. Ale mohli bychom říct, že jsme taky jako děsně nemocní. A nebo že jsme to chytili přímo od něj. Má tady pod postelí nějaký bačkory a knížku a manželku na balkóně. No nic, hodíme s ním řeč. Dobrý den, náčelníku. Dobrý den, Pankráci. No tak, jak se daří? Jak se vám daří, pane? To je od tebe hezký, chlapče, že se přišel podívat na svým nadřízeným, když je připoután na lůžko. Vidíte. Je až dojemné, jak je tvůj náčelník milejší než vlastní život. Pane? Ano, pan Kráci. Jakou máte chorobu, pane? Má takový vznešený název. Militanotóza. Jak se to projevuje, pane? Je to zákazná choroba, chlapče. Doktoři říkají, že způsobuje vypařování mozku. Už teď občas pocituju, jako bych měl tutou hlavu. To je strašný. Já mám ten pocit velmi často. Kdyby je to zvlášť smutné, jsi ještě mladý. Měl by se zléčit. Co nejdřív navštívím doktora, náčelníku. Velmi dobře, pan Ráci, velmi dobře. Jo, já mám tu chorobu taky. No, to je špatný. Možná bych to chtělo nějaký cizí mozek. Možná byste měl něco slyšet, pane. O co jde, chlapče? Může se stát, že vám dojde pár stížností na policii, pane. Co tím myslíš? Ha, jde o prkotiny, pane. Ty konkrétně? No, jako nic to není. My vyšetřujeme tvrdě, že jo? A protože ten únosce je tvrdý, takže a to se prostě stane. Pár znásilnění. Nic víc. Pár, říkáš? Přísahám, že jich víc jak 10 nebylo. Klimat je mord. Tak jestli jde jen o tohle, myslím, že mohu klidně dál odpočívat. Naschledanou, pane. Několik čistých průstřelů. Žádný mrtvý. Ani jeden, pane, když nepočítáte zvířata. Chlapci, měli byste cvičit střelbu. Drobné korupční aférky. Jaký je tvůj podíl? Já jsem bezvýznamná ryba, pane. Také kolik? 20%? 30%? 90%, pane. 150 pro mě. Ale, pane... Chtěl jsi něco říct, chlapče? Užijte si je ve zdraví, pane. No jo, tak se mějte a vypařte se, teda mozek, a už půjdem. Ovšem ty prášky, co má tam na tom stolku, by se nám možná mohly hodit. A možná nejenom, kdybychom sami byli nemocní. No nic, tak tady bychom to měli. A když už jsme teďka po návštěvě nových lokací, mohli bychom zavítat i do té krásné uličky tady. Páni, to byla dálka.
No jo, ale je to tu moc pěkný. Až na to, že žádnej hambatej krám tady nevidím. Tady by snad ani být nemoh, je tu akorát nějaký starý pěkný dům a má dveře. No jo, to ty baráky většinou mívají. Ale tenhle ten má taky záhonek plný kytíček. Jenom tady napravo, tady nalevo, ty se nám jako nelíbějí. Ale ty napravo bychom si mohli natrhat. No jo, možná, že právě na tohle ta Ištoková narážela. Jdeme za ní na inzerát na rande a nepřineseme ani kytku? Měli bychom to zkusit znova. Ale nejprve mě tady zajímá, kde je tu ta hravá Líza. Tady jsou nějaký dědové, ty nejspíš vidí víc. Hodíme s nima řeč. Možná bychom je mohli nejprve legitimovat. Tak jo. Rád bych viděl vaše občanské průkazy. To bohužel asi nebude. Jak to myslíte? Sebrali mi ho v nemocnici. Mě taky. Nemocnici? Proč? My je už nebudeme potřebovat. To, že vám řekli? Jen tak? Bez vysvětlení? To zas ne. Každému z nás přečetli nahlas jeho zdravotní kartu. A potom nám dali podepsat parte. A vy si myslíte, že vám na to skočí? Ano. Tak to se teda šeredně pletete. Teď se hezky zvedejte. Půjdete se mnou na stanici. To bohužel taky nepůjde. No to snad. Nemůžeme chodit. Copak si myslíte, že tu sedíme dobrovolně? Nesnažte se mě zmást. Existují přece invalidní vozíky, to vím. Sám jsem nedávno dával jednomu botičku. Existují. Ale ty nám v nemocnici vzali taky. Ani ty už prej nebudeme potřebovat. No to už ale... Pak nás zavedli sem, vysadili nás a... A od té doby tu sedíme. To je jak ve snu. Sebrali vám tam ještě něco? Mě ledvinu. Mě levou plíci. A potom mi sebrali i... Dobrá, nechte si ty svoje občanky a zmlkněte. Teda to jsou těžký případy, dva takhle na lavičce. Jenom nevím, jestli to myslí vážně, nebo si z nás dělají srandu. Prosím vás, kde je tady? Rovně a pak doprava. Jak víte, co hledám? Jsem totiž kouzelný dědeček. Už zase začínáš, Monty. Dohodli jsme se snad, že nebudeme dělat hlouposti. Promiň, Krištofe, prosím vás, mohl byste zopakovat otázku? Ptal jsem se, kde je tady? Rovně a pak doprava. Ale teď nevíte, co hledám. Ale vím. Jak to? Tyhle jsem totiž kouzelný já. Střílíte si ze mě. Vidíš, Monty, kvůli tobě je pán celý zmatený. Omlouvám se. Nechtěl jsem vás dezorientovat. Dnes skutečně kouzlí Krištof. Cože? No dnes přeci začíná sudý týden. Zákonitě tedy musí dnes kouzlit Krištof, a ne já. Dobře, jak se teda dostanu? Rovně a doprava. Dobrá, ale jestli tam ten obchod nebude? Obchod? No jaký obchod? Tak teda znovu. Hledám obchod zvaný Hravá Líza. Nemáte tušení, kde ho najdu? Měl by být někde poblíž. A tak, my mysleli, že tu vyšetřujete nějaký případ. No, to jo. Jak jste na to přišli? Jednoduše, já jsem totiž... Vím, jste totiž kouzelní dědečkové, nemám pravdu? Ne, kouzelní je jen Krištof, já budu zase až za týden. Dobře, když teda víte, kdo jsem, tak kam jste mě to posílali? Myslel jsem, že scháníte nějaké informace, ale když říkáte, že pátráte po Hravé Líze, tak ta je... Samozřejmě, že scháním informace. Ale říkal jste, že hledáte Hravou Lížu. To je pravda.
Já to taky slyšel. Tak vidíte, slyšel to i Monty, a to i přesto, že dneska není kouzelný. Co jsem říkal, to jsem říkal. Mě teď zajímá, kde je ten únosce. Únosce? Tak vypátráte po únosci. Samozřejmě. Tohle jste nevěděli? Já ano. Tak dobrá. No tak, a kde je teda ten únosce? Jestliže je začátek týdne, tak to znamená, že je pondělí a tím pádem je kouzelný tady Kryštof, že jo? To je logický. Takže mě zajímá, kde je náš únosce? Víte o tom případu něco bližšího? Já teda ne. Možná Kryštof. To proto, že je kouzelný? Samozřejmě. Tak co o tom tedy víte? Nic moc. Jak to? Teď přece. Ano, jsem kouzelný, ale únosy nejsou moje specializace. Na to je dobrý Monty. Kdybyste si týden počkal. A co je vaše specializace? Plnění úkolů. Nechcete mi splnit 3 úkoly? To teda nechci. Tak aspoň 2. Řekl jsem, že ne. Dobře, tak 1, ale níž už nejdu. Ne. Splnil bych vám jakýkoliv přát. Keci. Jo, na to ti naskočíme. No dobře, tak když je dneska kouzelný jeden a druhý až svatý den, tak buď počkáme, anebo by nám možná taky mohli pomoct, ne? Třeba něco slyšeli nebo viděli. Co víte o zmizení Marie Pendlové a Jana Kostřába? Kostřába? Něco mi to jméno říká. Není to ten chlápek, co se tu loni vybůral na motorce? Co pak nečtete noviny? Jan Kostřáb byl zdejší hostinský. No teď povídám, že ho znám. To byl přece hostinský, Kryštofe. Vážně? Hospodský se vybůral na motorce? Tak proto máte zavříno. Zavříno má, protože ho někdo unesl. Děláte si ze mě legraci? Kdo? Já? No vy? Já. Oba? My? Víte něco o Janu Kostřábovi nebo ne? Teď mi napadá, Kryštofe, nemenuje se tvůj syn úplně stejně? Ne, můj syn se jmenuje Honza. Moment, váš syn se jmenuje Honza Kostřáb? Jo, jmenuje. Nekecej, to je zvláštní, to bude shoda jmen? Ne, počkat, Jan a Honza to budou 2 různí lidi. Nebo že by ne? V čem váš syn podniká? Vím já, ale ať je to cokoliv, špatně mu to určitě nevynáší. Vždycky měl dost nachlasta na cigára. Proč myslíte? Většině chodil domů načichlej od piva a od kouře. Nemůže to být třeba tím, že to byl hostinský? Vyloučeno. Jak to? Na to byl moc jemná natura, stejně jako jeho sestra. Pamatuju, že jsem ještě jako malý zapomněl jednou v lese a do dneska z toho mají oba 2 deprese. No jo, v lese. Jako v té pohádce, že jo? No, ale to by pořád ještě mohla být jedna a ta samá osoba. Ten Jan Kostřáb, co se tu vyboural na motorce, a ten Honza, který ho unesli. Ne, počkat. V obráceně. Nebo tak nějak to bylo. Kdy naposledy vás váš syn navštívil? Ani nevím, jestli mě vůbec nenavštívil. Cože? Povídal, že prej neví, jestli ho... Já jsem rozuměl, nejsem hluchej. Cože? Co to? Povídal, že prej rozuměl. Aha. Tak navštívil vás někdy? Nebo ne? Ne. Kryštof ke mně nechodí, to spíš já k němu. Vás ne, ptal jsem se Kryštofa. Na co? Jestli vás někdy navštívil. Ale jo, občas zajde na kafe. Vida, a kdy tak učinil naposled? Dneska ráno. Vážně? Váš syn vás dnes ráno navštívil? To není můj syn, je to soused. Chvíli jsem měl dojem, že jsme se bavili o vašem synovi. Ale ne, ptal jste se tadyhle na Montyho. Ha? No jo, čím to bude? Nějak mě to zmátlo. Neptala se po vašem synovi v posledních dnech policie? To má být jako chyták? Ne,
žádnej chyták to není. Jen odpovězte na otázku. No, naposledy jste se po něm přece scháněli vy? To vím. A předtím? Předtím jsem vás tu nikdy neviděl. Scháněla se po něm policie předtím? No jo, scháněla. A na co se vás ptali? No třeba, co měl Honzík naposledy na sobě. A co teda měl? Zelený kabát, jako vždycky. Výborně. Popis sedí do posledního puntíku s protokolem. Z toho vyplývá i mé podezření, že Honza znamená Jan, a tedy Jan Kostřáb alias Honza Kostřáb jsou jedna osoba, kterou je váš syn. To teda před váma smykám, to byla dedukce, jak vystřežená z detektivky. No, to by stačilo. Tak proto on nezašel na návštěvu uličí jeden. Oni ho unesli. No, tak sláva, Kristofe. A ty se zbál, že na tebe zapomněl. No jo, teda kam se hrabe nějaký Sherlock Holmes? Teda to byla dedukce. My jsme strašně chytrý. A říkali, že měl na sobě zelený kabát. Zelený kabát? Jako bych ho už někde viděl. Takže Jan znamená Honza. No ne. No jo, ale to nám stejně nepomohlo zjistit, kdo ho unes a kam. Tak zpátky k tomu obchodu. Teď by mě konečně zajímalo, kde je hravá Líza. Vy opravdu hledáte hravou Lízu? Bez pochyby. Tak on hledá hravou Lízu, Kristofe. Ty myslíš, že měl na mysli ten obchod? No to si vážně myslím. Ticho. Jsem tu snad pro smích? To já přece nemůžu vědět. Sám byste měl vědět, proč jste sem přišel. Kristofe, ty snad víš, proč tadyhle pán přišel? Vím, ale pro smích to určitě nebylo. Tak mu přece poraď. Nevidíš, že chudák tápe? Tak dost. Ptám se vás naposledy a nepokoušejte se mě zase zblbnout. Kde je obchod? Hravá Líza. Vidíte, že jsem to věděl? Tak vidíte. Teď, když víte, co hledáte, hned je to snaží. No nemám pravdu? Přejete si ještě něco? Řekne mi už konečně někdo z vás, kde je ten zpropadený obchod? Cože? My jsme vám to ještě nepověděli? Tak to... Rychle musíme napravit. Hravá Líza. Co mu je? Usnul. No to snad ne. Tak ať nám to dopoví tady Monty. Tak mi to dopovězte vy. To nejde. Proč? Nerad bych Kristofovi skákal do řeči. Nemá to rád. Vždyť usnul. Víte to tak jistě? Stačí se na něj podívat. Třeba nás jen zkouší. Jak tak na něj koukám, bude nás patrně zkoušet ještě hezky dlouho. No tak, nevymlouvejte se a povídejte. A to je právě ta druhá věc. Cože? Já tu cestu totiž zapomněl. Ne. Ba jo, zapomněl. Určitě to není složitý. Jen si vzpomenou, tak. Ta skleróza. Tak si sakra vzpomeňte. Na co? Na tu cestu přece. Na jakou cestu? Ne, na to se musí jinak. Tak ho sakra probuďte. To není jen tak. Přece jen je už dost starý. Je možný, že by ho z toho mohla ranit mrtvice. Třeba ho právě teď ranila, a vy tu se mnou jen tak klábosíte. No tak, strčte do něj, třeba mu ještě zachráníte život. Myslím, že nevypadá jako když bojuje se smrtí. Jak to můžete takhle říct? Jste snad doktor? Ano. Aha. Tak ale v tom případě se nemáme čeho bát.
stačí, když do něj jen tak šťouchnete. Ne. Jenom trošičku. Ne. No tak do něj šťouchneme my. Jenom trošičku. Tak do něj šťouchnu já. Opovažte se. Nesnáším pohled na krev. Co si to o mě myslíte? Jen se nepřetvařujte. Už jsem viděl hodně detektivek. Nesmíte zas všemu věřit. Tak můžu? Nic se mu nestane, slibuju. Dobrá. Budu se řídit vaší radou. O, sláva. Nebudu všemu věřit a začnu u vás. Sakra. Kruci. Tak možná by to šlo si tak jako nenápadně zachrchlat a třeba o to probere. Tak si jen tak mimochodem odkašlete. Tak si odkašlete sám. To nejde. Proč pak by to nešlo? Nebolí mě v krku. Vás musí nejdřív bolet v krku, než si odkašlete. Skoro vždycky. Jak skoro? Někdy si odkašlu, když mi zaskočí přídle, a někdy, když omylem vdechnu mouchu a jindy třeba zas, když se nadejchám ředidla. Jindy ne? Ne. Tak to aspoň zkuste. Já... No, vidíte, že to jde. Co je vám? Vdechnul jsem mouchu. No, to je jedno. Krištofa to stejně neprobudilo. Tak zkuste zapískat. No, to je mi nápad za všechny peníze a vůbec, proč nepísknete sám? Zapomněl jsem si píšťalku. No to neumíte písknout jen tak? Umím, ale k tomu potřebuju píšťalku. A já myslím jen tak, pusou. Jak? Takhle. Hravá Líza je hned tady napravo, za tím šedým barákem. Je to vůbec možný? A kvůli tomu jste mě tu tak dlouho zdržovali? Bohem. Teda, to svět nezažil. To snad není pravda. Tak ono je to hnedka tady vedle. A my s ním tady klábosíme půl hodiny, než z nich konečně dostaneme, kde ten zatracený obchod leží. Raději nebudu ztrácet čas. S Bohem. Necháme je už na pokoji, jedeme tam. Hele, vole, Fiesel. No teda, to je jako skočit do úplně jiného světa. Tady napravo je hromada nějakých beden a tamhle v koutě to snad radši ani nechci zkoumat, ale... Dobrá, no, podíváme se. Vida, hnětka. No jo, záchody jsou asi daleko. Teda, to jsou týpci. Tam je nějaký děsný binec, injekční stříkačka, nějaký jakože ty grafity na zdi. No ale tamhle je ten krám. Teda na to, že je nově otevřený, tak to tam teda vypadá dost strašně už teď. Hodíme s nima teda kus řeči. Nazdar, hoši, já bych s dovolením proklouznul. O co se snažíš, vole? Jdi se bodnout, kriple. No. Vypalmuj, nepárej se s ním. Snad bychom mohli být přátelé, co říkáte? Ty vole, ten má odvahu. Možná by potřeboval lehčí slušný uchování. Ale to... Budeš houbu, blbečko. Jen jsem to zkusil. To asi nepůjde. Jsou na nás dva až tři a... Ale my bychom chtěli jenom jako proklouznout. Rychle utečte, jde sem policie. To je asi nedojme. No tak, nezlobte mě. Nazdárek. Odpal, Fízle! To je bez šance. Tady nějaký divný temný kout. Na to, že je temný, tak jako moc temně nevypadá. Ale
Víte, možná jim vadí to, že jsme v oblečení jako totiž Polda. Takže kdybychom změnili vizáž a oblíkli se třeba do toho humlesákova hadru, že by to jako pomohlo. A uděláme to právě tady, v tom koutě. Myslím, že převlek ještě není kompletní. No jo, ještě by to něco chtělo. V té bundě nás pořád jako poznaje, víte co? No jo, no, tak asi půjdem. A tím pádem půjdem jako úplně pryč. Mohli bychom s těma kytkama za Ištokovou. Ale to ještě počká. Možná, víte, musíme nějak vylepšit ten náš převlek. Možná bychom mohli skočit po nákupech, tady do sámošky. Páni, to byla dálka. To teda, ale... A hele, cože? On je ještě naživu? A dokonce tam má kanistr s benzínem. Teda, kam se hrabe pumpa? Ten musíme mít. Cože? Vy jste ještě naživu? Jak vidíte, tak jo. No, to je holt smůla. Já to chápu. Radši jděte pryč, nebo na vás přeskočí plaven. Jaký vlastně máte důvod k sebevraždě? To je na dlouhé vyprávění. Škoda. To mě ani nebudete přemlouvat. Ne. Vás vůbec nezajímá, proč zemřu? Vlastně ani ne. Všechno to začalo v dětství. Podívejte se, to je vaše věc. Já dělám jen svou práci. Jo, jako, my když jsme se ptali, tak jsme čekali jednoslovnou maximálně odpověď a nic jako dlouhýho. Žádný hry na city, to je tvoje věc. Tak hodně štěstí. Budu vám držet palce. Naschledanou. Ale možná ne tak úplně, protože my bychom ten kanistr vážně potřebovali. A spíš do auta, víte, než na táboráček. Zadržte ještě. Už mě chcete zase přemlouvat. Ale kde pak? Já jen, jestli je to legislativně v pořádku. A je? Až na pár formalit ano. Tak honem, ať vám to papírování z krku nezačne pršet. Nepřeháníte to s tím benzínem? Čím víc, tím líp. A není plný kanistr přeci jen trochu přepich? Bude ze mě báječnej ohňostroj. No jako je to pěkný, že jo, lidi tady okolo ohňostroji určitě si to taky užijou, a nebo taky ne. Totiž kdyby to bylo celý jako moc velký, tak kde pak, takhle to jako nebude. Jim líto, ale prostě žádná show nebude. V tom případě musím celou akci rozpustit. To mi přece nemůžete udělat. Ale můžu. Tak dlouho se s tím piplám a vy mi to teďka takhle pokazíte? Přesně tak. Tak co s tím uděláme? Co když si budou lidi stěžovat? Tak co s tím uděláme? Já bych nerad, aby od vás chytili okolní domy. Slibuju, že nic nezapálím. Jak to můžete vědět? Dám si pozor. No to nestačí. Tak co s tím uděláme? Možná, kdybyste to zkusil z láhví lihu, že bych měl pochopení a přivřel obě oči. Jenže kde teď onem sehnat lahev lihu? No, náhodou bych tu i nějakou podobnou měl. Výborně, tak honem se vzní. Takhle už se to zase mračí. Za ten kanistr. Dobře, z ruky do ruky. Máte moje požehnání. Do smrti vám to nezapomenu. Tak si to užijte a hlavně mi tu nenadělejte moc velký svinčik. A stavte se na pohřbu, kdybyste měl cestu kolem. No a je to. Tak to vidíte. Máme z toho plný kanistr benzínu a ještě jsme pomohli lidem... lidem. Takže můžeme jít tankovat. To je paráda. Vidíte, jak prostě práce u policie je záslužná věc, jo? Prostě děláme těm obyvatelům tady Lupan, co jim na očích vidíme. Prostě pomáháme, jak jenom to jde. A teďka pomůžeme...
I tady té prodavačce, protože koukám, že tamhle mají na skladě novej barevný sprej. A určitě se ho chtějí zbavit. A nám by se hodil. Prosím, ale vy už jste tu byl? Byl a už jsem tu zas. No jo, je to asi překvapení tady jednou bejt a ještě se sem vrátit, co? Hádám, že většina lidí to neudělá. Ale ten sprej, ten se hodí. Koukám, že jste dostali barevnej sprej. Kde pak? Včera jsem ho našla ve skladu. To nevám, já ho beru. 300 korun. Ruci. Bylo mi potěšením vás obtěžovat. No jako levný to nebylo, ale sprej je náš. A hádám, že teda asi našla minimálně dva. Protože my už ho máme a on tam v té polici pořád je. No vydám. Tak to by šlo. Společně s tou bundou by to už na nějaký ten pěkný převlek mohlo stačit. Ale nejprve by to chtělo vrátit se domů a natankovat, to se ví. Páni, to byla dálka. Jo, ale bude to stát za to. Konečně máme kanistr. To je super. No, vida. No a kdybychom chtěli, tak teď už konečně můžeme vyrazit za naším svědkem číslo 2 k té chalupce u lesa. Ale ještě předtím bychom se mohli podívat na tu paní Ištokovou. To víte, že jo? Jako nás to láká. A květiny pro ní už máme, takže by to mohlo jako, jo, pojďme tam. No vida, jsme tady. A díky tomu, že máme tu kytku, tak doufám, že nás tentokrát pustí dál. A to jsi zase ty? Za kým jdeš? Za váma. Výborně, pojď dál, ale potichu, ať nevzbudíš manžela. Pojď na balkón, ať nevzbudíš manžela. Jo, vypadá to, že spí. Jenom doufám, že spí dost tvrdě. Bylo by zlý, kdyby se zrovna teďka probral. Ale možná bychom si mohli konečně nenápadně přivlastnit ten acylpirin. Nebudu riskovat, uvidí mě a ještě řekne, že kradu. Co teď? No jasně, když se nedívá a jakože nás láká na ten balkon, tak už to jde. A léky jsou naše, akorát nevím, co s nima budeme dělat, ale kdyby nás náhodou chytila hlava, tak víme. I když tohleto spíš na hlavu asi nebude, rozhodně ne na tu naši, takže dáme jí tu kytku. No tak, ona na nás pořád mává. No tak, ty jsi nějaký ostýchavý pankráci. No tak, řekni přece něco. Jo, jen, jenom aby se vážně neprobral. Nemůže se stát, že se váš manžel probudí? Samozřejmě, že ano. Ale to přece... Bez starosti. Naštěstí nemůže hýbat hlavu. Včera se mu skřípnul nerv. Myslíte, že by se neotočil? Nebo se ty můj lišáčku. On se určitě neprobudí. Já nevím. Ty ťuňťo. Proč jste si vůbec podávala ten inzerát? To je mi otázka, pankrácko. Je, takhle mi říká babička. Proč si asi mladé ženy v manželství dávají inzeráty do seznamky? Já nevím, nejsem ženatej. Ty můj zajíčko, tak ty žiješ sám. Ne, s babičkou. Ach tak. No jo,
s babičkou. A není to náhodou nakažlivý, ta nemoc toho náčelníka? Nebojíte se, že se od svého muže nakazíte? Kde pak ty, mazličku? Jak to? Myslím, že byste si neměla tolik zahrávat. Doktor říkal, že se tahle nemoc šíří pouze prostřednictvím uniformy. Vážně? Tohle řek? To je divný. Je, tak to se bát nemusí. Ale my jo. Někoho mi připomínáte. Vážně? A koho? Nevím. Nejste modelka? Ne, to opravdu nejsem, ty šmudlo. A nemáte třeba slavnou sestru? Sestru sice mám, ale jestli je slavná, to nevím. Bohužel se mi Lara už dlouho neozvala. To je mi líto. No jo, no. Možná je to tak lepší. Ona přeci jenom nejspíš bude o něco slavnější, protože... No a to je vlastně na takovou poznámečku pod... Larou, že jo? Teda... Totiž vlastně Polda série celá je svým způsobem tak trošku jakoby charakteristická i tím, že velmi často se tady objevují různé postavy jakoby ze světa showbiznesu nebo třeba i v tomto případě jiných počítačových her a tak dále. No a tady u prvního dílu je to právě jakoby ta postava ty Lary, protože ta podoba tady Květy, jo, ta se nezapře. Ale jinak tady, myslím, v jedničce v prvním dílu žádný takový další postavy nepotkáme. Za to ve dvojce, tam už jich je, to se úplně jako roztrhne pytel s těma postavama. No nic, tak proč tady jsme? Chceme... Máte opravdu krásné... I ty, lichotníku. Ale já myslel vaše... Dost, už dost, nebo se neobávám. Vy mi asi nerozumíte. Ty můj malý tajnostkáři. Já vám chci jen... Mlč, nebo se zachovej jako muž. Teď se mi nějak nechce. Chápu, ale však on přijde, tvůj čas. Vstanou noví bojovníci. Já si na to počkám. Už budu muset jít. Zatím s Bohem. No však, my jsme jenom chtěli pochvalit její přední zuby, že jo? Ale... Jo, ty bojovníci rozhodně vstanou a když k tomu dojde, tak my budeme u toho. Ale teď myslím, že bychom už měli jít. No, když to tak vezmu, jo, tak ta hravá Líza a tady Květa, že bychom možná to nějak jako dali dohromady, pojďme se tam ještě vydat. Do prdele, zabou jsem si klíče. No, to snad není možný. A už zase nemůžeme jezdit autem. My jsme měli nejprve vjet za tím svědkem. Teď budeme řešit další problém. Mimochodem, taková poznámka pučerou. V té původní verzi se tady v krásně parkovalo tamhle napravo. Ale asi proto, že tamtudy se taky jde k té hravé Líze, tak v této verzi to změnili a to auto vlastně necháváme tady nalevo u té sochy. Jenomže teďka stejně nikam nemůžeme, protože... No... A co teď? No nic, půjdeme tam k tomu obchodu. Hlavole, Fízl. Jo, ale ne na dlouho, protože my máme bundu a už máme i ten sprej a to by nám mohlo stačit na to, abychom se tady nenápadně převlékli. V původní verzi se to dělalo tím, že to hráč použil jakoby přímo na postavu Pankráce, protože tady měl jakoby vlastní popisek a byl jako aktivní místo. Ale v této verzi se převlékáme tady na tom rohu. No, jakože by to byl nějaký nenápadný kout, to bych ani neřekl. Jako bych se znovu narodil. No, tak. Teda v tomhletom bychom snad radši ani neměli chodit nikam pryč. Kde pak?
tomhle bohozu mě nikam nedostaneš. Tak hodíme řeč, jako jeden z nich. Čau, fréři. Nazdar, vole. Jsi tady novej? Jo. Ale tohle je naše ulice. Tak koukej vypadnout dřív, než přijdeš o ksicht. Jo, a kam bych ho jako měl... Jakože ho ztratím, jo, ten ksicht. Že mi upadne. Možná pod jeho pěstí. No ale tak počkat. Ta ulice přece je dost velká, ne? I pro nás. Chci tak nějak patřit mezi vás? Tak to asi nikdy nebudeš. Není tu pro tebe dost místa, vole. Ulice přece patří všem. Neremcej! Jo, to jste tak jako velký a široký a bystrozraký, že musíte mít celou ulici. Ne, zkusíme jako pochválit, to na ně zabere, to se ví. Myslím, že jste sakra dobrý prdě. Ty piš, ty kačere. A nechtí, aby jsme se naštvali. Ne, tak to asi ne. A zkusíme do nich jako z ostra, to nebudou čekat. Kašlu na vás, ty kakáči. Řekni to ještě jednou, ty ksichte. Vaše mámy jsou lidojecky. Žuvi, a ty jsi dobrý. Jo, fakt dobrý. Mohl bys být náš kámoš, kdybys chtěl. No, chtěl. Ale nebude to zadarmo, vole. Se ví, že ne. Čím si to přeneseš tím líp. Tak jo, co nevidět sem zpátky. Klompáte rochu. Jo, jasně. Cože to chcete, rohlík za sámošky? To asi ne, že jo? To ví, že ne. Se na ně podívej. No jo, a co to auto tamhle vedle? Hele, kluci, dokázali byste otevřít fízlovský auto? V pohodě. A že ne? Ale moc si nevyskakuj. Tak do toho. Řek si o to. Je to, tyjo, ty jsou, ten je ostrej, tamhle ten. No jo, mimochodem, to je zase na takovou poznámku počaru. Hráč vlastně nemá jakoby potřebu sem v tom autě jakoby přijet do té krásné uličky. Protože když to tady všechno pořeší ještě dřív, než natankuje, no tak se mu nestane, že sem přijede a že si zabohne klíče. A v takovém případě se vlastně tomuhle problému jakoby vyhne. Ale jak jsme sami viděli, tak pro ně to žádný problém není. Takže už máme otevřeno a můžeme zase drandit tady po ulici, což je vynikající. Ale teďka by to chtělo jim sehnat ten... co třeba tohle, no. Tak mám tady jeden supermodel. Vida, vida. Ukaž, vole. Ty hajzle, co to nás zkoušíš? Sakra, ty jsi nás chtěl podvíst. To jsem fakt netušil. Hele, dejte mi ještě šanci. Určitě něco seženu, prosím. Pro tentokrát se ještě slituju, ale příště už bys to nemusel rozchodit. Kruci a hrák je pryč. On to možná nebyl. Třeba to byl nějaký cukr nebo tak. Mouka, já nevím. No jo, máme ten acylpirin, no to nepoznáš, jo, a takovou sílu to má a tak a... Jo, to jim dáme. Něco vám nesu. Dej to sem a nekecej, vole. Co? Super, ne? To je síla. Člověče, kde jsi to vzal? To je zbožíčko. Můžu si zatím odskočit tady do sex shopu. Jdi si kam chceš? Jo, tak mi jdem. No jo, jako na hlavu je to jako dělaný. Jde se. Halo, je tu někdo? Nebo něco? No, pojď dál.
blém, doufám, že jsme tu jako správně. Mají tu spoustu zajímavých křesílek. A nějaký... To asi nebudou pohádky. No jo. Pana? Pana, jenom aby. Taky o tom dost jako pochybuju. Zajímavá lampička. Skřínka plná pobavení a nějaký plakát. Neskušená třicítka čeká na kance, který se nebojí experimentovat. Neváhej a zavolej své Čáslavě. Telefon 06 09 321 123. Oh, to jsme přesně my. Kanec. Jo, tak to bychom mohli zavolat. S tím už by se dalo přeříznout. Nejedno dřevo. Pak je tu police plná vybavení. A hromada tabletek. Tady i nějaká baruka a pultíček. Je kolotoč. Jako na kolotoči. Probluvíme si, no. Dobrý den. Pěkný růžový den. Co to bude? No, já nevím ještě. No, poslouchám. Vlastně scháním dárek k narozeninám. Ale a pro koho pak? Pro náčelníka. Ty jsi Indián. Indián bez pér. Mám na peří alergii. A to ti naskáčou pupínky? Ne. Já myslela, že ti naskáčou pupínky. Zapomeňte na to. Bude to těžké, ale pokusím se. Je tak ten dárek. Jak pak se jmenuje náčelník? Náš náčelník? No, ten se jmenuje... I. Opravdu? Jenom I? Nic víc. A jak k tomu přišel? Těžko říct, on jen tak stojí. Kdyby to bylo třeba? To přece taky nic neznamená. Jen pro toho, kdo nemá fantazii. Já si pod O dokážu představit všechno. A co třeba U? U je O, velmi podobné. Velmi dráždivé. Teď mě napadá, koup mu něco na cucání, třeba bombony? Bombony? To je nějaká novinka? Bývá po nich sladko v hubě. To neznám. Sladko v ústech, co z toho? To už jsou lepší tadyhle ty povzbuzující kapky značky Topor. A co se tak nejvíc kupuje? Tak především kondomy. Ale i Topor jde na odbyt, dále pak gely a rovertky. Červánková víla. Ta musí být milý člověk. Nebejt jí drobný vady, tak možná. Co pak jemu? Tvrdí, že na koni se sám bojí a že ve dvou se to líp jede. Ale na tom přece nic není. Já bych klidně jelo s ním. Proti gustu? Vzkaz mu, že nemusí být ospověstce nouzy. Mohl bys mu koupit náš nový gel. Náčelník si vlasy negeluje. On už bude vědět. Co se tady tak nejvíc kupuje? Tak především kondomy. Hovězí hlava. Chudáček. Takové hnusné jméno. Jak pak k němu přišel? S jeho hlavou jsme trumfli ostatní rudochy. Naučil nás zakopávat dýmku míru a kouřit válečnou sekeru. Vykouří? Já ne. Z odsucávání sekery mám res mezi zubama. Ale náčelník kouří. Náčelník je hovězí hlava. No tak mu kup dřevěný robertek. Určitě mu uděláš radost. Ten by mě asi nepochválil. Ale to nemůžeš vědět.
co se tak nejvíc kupuje? Tak především kondomy, ale i dřevěné robertky, dále pak gely a povzbuzující kapky pro pány. Vážně? Ne, tak my to koupíme všechno. Vypadá to na velmi oblíbené produkty. Vzal bych si jeden ten robertek. Stojí pouhých 50. Tak to ujde. Jo, to je lidová cena. Že jo? To se zase ty. Co to bude tentokrát? Ještě bychom ty kapky do nosu. Dejte mi jedny ty kapky. Až je mi 200. Jejda, to je dost. To jsi zase ty. Co to bude tentokrát? No, vzali bychom ještě ten gel na vlasy, že jo? Ty, koupím si ten gel. 80. Ať slouží. Díky. To jsi zase ty. Co to bude tentokrát? No a to hlavní, jo, proč, že jo, tady jsme a tak, Ištoková, no, potřebujem se jakože dovybavit. Chtěl bych krabičku prezervativů. Jakou pak máš velikost, Tu největší, samozřejmě. Tak pro ten případ tu mám kondom značky Macek. A pak ještě specialitu značky Maso. Maso? Maso? Vyrábí je stavební podnik Laso ze zbytků skelné vaty. Můžu si ho vyzkoušet? Ovšemže ano. Auch. Spakujem. Bohužel, tenhle je nějaký vytahaný, menší by nebyl. Ale ovšem, v menší velikosti tu mám model značky Fosfor. A to je všecko? Ne, ještě je tu značka Jiskra. No, tak tu bereme ten Fosfor. Ten Fosfor zní líp. Dobrá volba. Na chvilku zhasnu, aby to mělo ten Ale nepřibližujte se ke mně. Já tě nekousnu, tak zhasí nám. Je. Dobré, že? Škoda, že je tak velký. Kdo? Kondom, máte ještě menší? Už jen jeden. Vyzkouším si i ten. Macek. To zní slibně. To se troufáš. Radši si ho vyzkoušej. Sakra, teď je nějakej vytahanej. Nepoužíval ho už někdo. Vyloučeno. Jen aby menší by nebyl. Ale ovšem. V menší velikosti tu máme model značky Fosfor. A to je všecko? Ne, ještě je tu značka Jiskra. Kusím tu Jiskru. Je nabitej statickou elektřinou. To nevám, jsem s ním. To lechtá. Já tě varovalo. Škoda, že je tak obrovský. Fakt? Ten kondom, máte ještě menší? Už jen jeden. Vyzkouším si i ten. No konečně, to je ta správná velikost. Takže si ho vezmeš? Jasně. Dobře. Značka Cvrček je za 10. Dovoz z východní Ázie. To má být urážka. Ale ani v nejmenší. No proto.
No, ještě že tak. A snad abychom... To si zase ty. Co to bude tentokrát? Už nic nepotřebuji. Adios. Jo, už jako máme dost. Tak snad abychom šli. Teda to byla zajímavá návštěva, že jo, máme spoustu věcí, spoustu věcí a mohli bychom taky vyndat jeden kondom. No, je to tu, vůbec poprvé v celém příběhu se nám stalo to, že máme přeplněný inventář. 40 věcí a nám to nestačí. Tedy 40 takoby míst v inventáři a pokud počítám správně, a je to málo. Takže takhle to můžeme posouvat pomocí těch šipeček, no. No jo. Tak snad abychom už ale šli. Jo, musíme se odstrojit. Tak. Hned je to takový lepší. No, tak bychom snad konečně mohli taky vyjet k našemu svědkovi číslo 2. Támhle do chaloupky u lesa. Tady tohle vypadá. A dokonce tu má berana. Ale plot má taky zámek, no možná je to dobře. To je pořádný berán. Pumpa. Kape? No to je blbost. Pumpy přece nekapou. Ale tahle kape. No nic, půjdeme dovnitř. Tady je to prostorný. Má tu okýnko. Svíčku, postel a především slívku. Potom nějaký dříví s kamnama a hrnec s mlíkem, no jo, to se ví. Valašky nemůžou chybět. A jedna slípka tamhle nahoře na skříni. Dokonce má i psa. No tak, to je pořádný ogar, hodíme s ním řeč. Dobrý den. Tož dobrý. Kukal jsem, ale nikdo neotvíral. Už to tak bude. A tak jsem vešel. No jo, tož jinak jste haní nemoh. No, že jo, tak tam venku kape normálně studna, to je zvláštní. Koukal jsem, že vám kape studna. No to blantáš, ogare, odkdy studny kapo. Opravdu vám kape studna. To je pěkná békovina. Tak se koukněte z okna. To bych se koukal, studny nekapo. No tak ne, no. Máte pěknýho psa? No jo, pěkný on je. Ale je nějakej divnej. Ani se mě nepokusil kousnout. Pane, to on belík nikdy nikoho nerapnul. Ale divnej to on je. To máte pravdu. Nesnědl něco špatného? Tak v tém to určitě není. Tož to bych musel vědět. Tyž myslíte? Abych nemyslel. Vždyť on žene ze stejného taléře jako já. Chápu. Kouzlo venkova. Ono to možná bude... Jsem jeho pití. Proč? Je to přeci jen nemá duša. Není přivyklej na tu moju slivku. Dáváte mu do misky slivovici? Hobby s mocným! Chlastáju rovnost, nemižona! Děláte z něj pěknýho závisláka. Ale nikdy nikoho nerafne. Teda ten blík, ten se má, no jo, tak my půjdem. S pánem Bohem. Moment, počkat. Vlastně, proč jsme tady? Někoho přece viděl, ne? Toho u mostce. Dobrý den.
Poznáváte mě ještě? Tož co bych tě nepoznal? Ty jsi ten okár, co tu prudil nedávno. No to jo, to jsme my. Přišel jsem kvůli tomu dopisu. Tož si kecněte za něco na nějakou seslu, ne? Moc jich tu nemáte. Tak hoď musíte postať. Stejně jsem tu jen naskok. To musí být blažená. Ne, nerozumím. To ona na beton píše, že přijede s tím svým Jurou. Vůbec nechápu, o čem to tlacháte. Já jsem od policie. Jdu za váma kvůli tomu dopisu, co jste mi poslal. A tak, já myslím, že jste počták. To zas blažená zkeslino. Zřejmě jste mi chtěl něco říct. Tož asi to tak. Jo, no tak se přiznejte. Nechcete se mi náhodou přiznat? Tož a přiznávám. Já, Baran Tupy, jsem si myslel, že jste od počty. Tak dost tý komedie. Tak zahned, nemusíš kvůli tému čertit. Já to myslel v dobrém. Jen jestli, jinak bych vás musel zatknout. Ty, nedáš si se mnou doušek slívky. No, když my jsme ve službě, že jo, a to asi, to by nedopadlo. Nejde to, no, je to smutný. Nesmím, jsem ve službě. Dobré ogár má med v žilách aspoň dvou decko. To jako nedocíno, víš? Je mi to líto, ale předpis je předpis. Rád bych, ale... Jak ale? Kokni sa na ňa, ja som zdravý jak ten burgán. A proč myslíš, že tomu tak je? Protože pijete tu svoji slivovici. Tedy, srdce mám jak zvon a játra jako kámen. Asi odolám. Konec konců jsem ve službě. Nečko, co ty okazy nějaké vyměkle. Ale hlavně nás zajímá ten únosce. Nevíte něco o tom únosci? Aby ne, nečko tu ten lotr zas hukrát slípku a pár vajec. Zas? No jo, on je svíňucha nenažraná. Takže je to chlap, jak vypadá? Nož, nemohu složit, ten šeru ho nikdy nezmeršám. Chodí sem často? Dyk o tém melu porád. Poslednou dobu seru té moje slepky, veď za enem preň ho! S pánem Bohem. Tak náš únosce kromě lidí unáší i vejce a slípky. To je zajímavý. Tak mě tu máte zase. Co pak? Ale belý knečko zaspal. Necháme ho trochu schrupnout. Tak já přijdu později. Tak jo, necháme Blíka spát, ačkoliv se mi zdá, že teďka na nás mrknul. No nic, budem. Takže únosce sem chodí pro vajíčka. To znamená asi tamhle do kurníku. Jauvajs, ty seš mi nějakej divokej. Asi hlídací kohout. Únosce asi ví, jak projít kolem něj a my taky máme svý metody. No, už má dost. Leží tam v oboře, nožky má nahoře. No, nožky má hlavně na úplně jiné straně kurníku než zbytek těla. Ani je tu nevidím. Je tu spousta slepiček. A tady mají kruhy, no to si musí užívat. A především je tu ošatka plná vajec. No jo, jedno si vezmem, ale co dál bychom tady dělali? Tohle znamená, že ten únosce sem nejspíš zase přijde, aby ukradl další vajíčka. No nic, půjdem.
A viděl bych to tak, že se vrátíme k nám domů. No jo? My vlastně známe to číslo z Hravé Lízy, víte? Takže bychom tam možná mohli zavolat. Taky vás možná napadne, co by se stalo, kdybychom zkusili znova zavolat na ty čísla z první kapitoly. Tedy, jestli je možný se třeba znova dovolat na policejní stanici. Odpověď zní ne. Ale po tom vysypání popelnic je možný, a to bylo možné ještě i v první kapitole, se znova dovolat tomu populářskému koncertu. Takže zkusíme brnknout tam. Tak pěkně rozloučila. No jo, no tak zavoláme na to číslo z Lízy. Objednat pizzu. No nic, no, tak jdeme domů. Pořád myslím na tamhle tu příručku tamhle nahoře. Jenomže mi tam prostě nevylezem. Nicméně v Lize jsme koupili tyhle ty zajímavé kapky. A když to podle toho prodavače, nebo tak, co to bylo, zabírá jaksi na pány, že jo? Tak možná by to mohlo zabírat i na kytičky. Zkusíme to. Nalijeme to alespoň pár kapek, protože nám tady ta lahvička pořád zůstala do konívky. Teďka by to chtělo ještě přidat vodu. No a zkusíme to zalít. Wow, to má sílu. Vážně to funguje. Jelikož ty kapky nám zůstaly, je dokonce možný to namíchat znova, ale na podruhý už se nic jaksi nezmění. Ta kytička zůstane taková, jaká je, takže vodu můžeme klidně zavřít. Koukám, že tady máme otevřenou skříňku, tak tu můžeme taky zavřít a lezeme nahoru pro příručku. No, tak se na to podíváme a třeba nás něco napadne. Naváděcí zařízení, co pak k tomu potřebuju, aha? Tady je to. Ingredience. Vejce, drát, štěnici, baterku, příruční radar. To je jak vystřižený z nějaký adventury. To je zajímavý. No jo. Takový naváděcí zařízení, kdybychom věděli, kam ho dát, tak... A ty i přísady, ty ingredience...
jako možná bychom na to už měli, že bychom to dokázali uvařit, ale rozhodně nám chybí ten příruční radar. Jo, měli bychom ho jít sehnat. Takže pojedeme na stanici. No, doufám, že nám tady pomůžou. Dobrý den. Dobrý den, máte přání? Ale jo, jedno by bylo. Hledáme radar. Nevíte, kde by se dal sehnat příruční radar? Vím, přímo tady. Zrovna tu jeden mám, ale potřebujete na něj povolení od náčelníka. Ale náčelník je přeci nemocný. No to je. Aha. A tady se dostáváme k velmi zajímavé poznámce pod čaro. Víte, tady máme otázku, kde náčelník bydlí a já si vůbec nepamatuju na to, že by tenhle ten dialog, tahle ta otázka byla už v té původní verzi. Takže je tu několik možností. Buď si na to prostě nepamatuju a ten dialog tam normálně je. Nebo ten dialog tenkrát v té původní verzi byl nějaký buglý a tady u té jakoby novější verzi ho opravili, aby bylo možné si ho jakoby vyslechnout. A nebo byl přístupný už v té původní verzi, ale s určitou podmínkou. A pokud se podíváte, že se tam vlastně ptáme na to, kde náčelník bydlí, no tak logicky by bylo, kdyby bylo možné se na to zeptat, ještě než hráč zjistí, kde vlastně Ištokovi bydlí, to znamená, než si přečte noviny. Ale to bylo vlastně možné udělat už na počátku kapitoly, takže v takovém případě by to byl opravdu mimořádně vzácný dialog. Jenomže, uvažujme. Tahle ta otázka se tady objeví teprve v souvislosti s tím radarem, dříve ne. To znamená, že hráč nejprve musí najít tu příručku. Aby mohl najít příručku, tak musí mít kapky z hravé lízy. A aby se mohl dostat do hravé lízy, tak potřebuje acylpirin pro výtržníky. No a ten sežene v domě náčelníka. Vidíte? To prostě nemá řešení. To skoro... To je zvláštní, opravdu. Vypadá to, jako by to snad ani nemohlo logicky jakoby fungovat, tato otázka. Protože v každém případě hráč už musí vědět, kde náčelník bydlí. No ale stejně se na to zeptáme. Nevíte náhodou, kde náčelník bydlí? Vím, ale podle paragrafu D2 na D3 to nesmím prosím. Ale paragraf D7 na D6 přeci připouští jistý výjimky. Samozřejmě, ale paragraf D1 na A4 předešlý paragraf ruší. Jasně, ale novela paragrafu D8 na D7 se naopak onoho paragrafu zastává. Myslím, že ustanovení paragrafu A4 na D7 zamítá oba zmíněné mat. Sakra. To vypadá na velmi zajímavý šachový souboj. Na to bych se měl podívat. V každém případě to nedošlo to tam, kam jsme potřebovali. Ale co na tom záleží, my přece víme, kde náčelník bydlí. Ale nešlo by ten radar dostat i nějak jinak? Můžu to povolení získat ještě nějakou jinou cestou? Ne. A co když náčelník umře? Je zvolen jiný náčelník. A co když umře i ten? Je zvolen jeho zástupce. A když ani ten nepřežije? V tom případě bude vyhlášena karanténa a začne se vyšetřovat původ choroby, která ničí naše náčelní. Ach jo. Už musím jít. No takže nám vlastně nezbývá, než za náčelníkem zajít a to povolení získat přímo od něj. No jo. Tak snad abychom tam šli. Naštěstí to není daleko. V podstatě jenom tady kousek za rohem.
A to jsi zase ty? Za kým jdeš? Za náčelníkem, je doma? Dobře, pojď zatím nahoru, probudím ho. Díky. Tak, doufám, že to víte, měla by to být prkotina a my to potřebujeme. Pro náš případ je to naprosto zásadní. Dobrý den, náčelníku. Dobrý den, Pankráci. Měl bych na vás takovou prosbu. Dáš si kafe? Týká se to toho mýho případu. To já si dám. Jenom jsem se vás chtěl zeptat. Když ráno nemám kafe, jsem nepoužitelný. Moc by mi to pomohlo. Každý šálek je pro mě takovej malý rituál. Posloucháte mě vůbec? Aroma mi šeptá, vstaň. Tak co pak si mi přines? No, jednak už asi nebude ráno a potom potřebujem radar a ne kafe. Chtěl bych vás požádat o povolení k zapůjčení radaru, pane. Promiň, Pankráci, ale nemám teď pomyšlení řešit pracovní záležitosti. Jde jen o vaše svolení, náčelníku. Nejde to, Pankráci, opravdu. Jsem velmi unavený. Stačí, když řeknete ano a já už vše zařídím. Jedno ano už jsem ve svém životě řekl, chlapče. Ale pane... Nerozčiluj mě, Pankráci, nebo tě nakazím. Udělal bych to nerad, ale nutíš mě k tomu. Omlouvám se. Naschledanou, pane. No to snad není pravda. No to jsme teda nepochodili. Ale když už jsme jako tady, že jo, tak... A to jsi zase ty? Za kým jdeš? No, tak tentokrát rovnou za váma. Za váma? Výborně, pojď dál, ale potichu, ať nevzbudíš manžela. Jenom škoda, že jsme na no to tak, nejprve... No tak, myslíš, že se tam moc dlouho nebo ho vzbudíš? Nejprve museli vyjít ven, přitom už prvé tady byla na balkóně, když jsme s ním hovořili. No, ale nevadí. Tak co pak máš na srdci? Už budu muset jít. Zatím s Bohem. No, možná, že ne tak rychle. My totiž už jsme jako vybavení a... Věděla jsem, že to přijde. Pojď na mou hruď. Už to déle nevydržím. No, když myslíte. Klidně mi vykej. Zlato, není ti špatně? Drahušku, jsi tam? Jistě, drahý. Není ti něco? Ne, jenom zalévám květiny. Skutečně, příšerně přitom naříkáš. To nic, jen mě kousla. Vrána. Vrána? Tebe kousla vrána? Jistě, vrána. Bolí to? Ne, nebolí. Klidně, spi. Jak myslíš, chápu, že moje zdraví je ti nade vše. Byl jsi skvělý, ty můj cvrčko. No, to je bezva. Totiž... Tak co pak máš na srdci teď? Tak jsme si jako zacvrkali a... Měli bychom takovou žádost. Víte, mám tu jeden služební problém. Tak povídej, co máš na srdci, ty má jediná lásko. Víte, potřebuju povolení k příručnímu radaru a váš manžel mi ho jaksi nechce dát. Už nic neříkej, vše je předem splněno. Vážně? Skutečně byste to dokázala? Ty můj šmoulíku, pro tebe cokoliv. Už budu muset jít, zatím s Bohem. No, ne, tak možná, že se nám to dokonce i vyplatí ještě jiným způsobem. Fajn, mimochodem, v té původní verzi bylo možné vytáhnout ještě další,
a zkusit to jakože znova. Ale to vedlo pouze k jakoby špatné kombinaci. Někdy jsme ohlásili, že už prostě jisté části těla s námi odmítají spolupracovat. Divné je, že tady v té verzi už není možné znova další jaksi vytáhnout, takže to hold neuslyšíme. Asi, no ale nevadí. Tak snad abychom šli. No a moc dlouho se tady venku nezdržíme. A to jsi zase ty? Za kým jdeš? Teda dneska to tady je jako na náměstí, že jo? Samá návštěva. Za náčelníkem, je doma? Dobře, pojď zatím nahoru, probudím ho. Díky. To jsi zase ty, Pankráci? Doufám, že jsi mě nebudil nadarmo. No, to já taky. Chtěl bych vás znovu požádat o příruční radar, pane. Máš štěstí, že mám dobrou náladu, Pankráci. Navíc z nějakého důvodu zalíbil i moji ženě, ale pozor, ruce od ní. No kvěci, prostě tady máš to povolení. Ježíš, děkuju, už jsem ani nedoufal. A teď ti. Chce se být asi spát. Dobrou. No výborně. On ho tady měl dokonce napsaný, asi jako do foraty. No a povolení je naše, tak to má být. Takže to vypadá, že můžeme jet pro radar. No, tak můžeme rovnou zpátky na stanici. Povolení máme a to je hlavní. Brýtrom. Dobrý den, máte přání? No, haha, tady je to povolení. Tady máte to povolení. Výborně, jakmile ověřím pravost, můžete si ten radar vyzvednout. Jak dlouho to bude trvat? Tak zhruba 14 dní na ověření, plus dopis, odvolání, zamítnutí, odvolání z výstrahu. A tak zhruba půl roku. Cože? To je byrokracie. Nešlo by to udělat tak, že byste mi to dal bez všeho toho papírování? Ale beze všeho? No sláva, já už se bál, že se nám to pátrání odročí o půl roku. No, tak tady ho máme, radar. Jakoby tomu něco chybělo. No jo, no, ještě by to chtělo sestrojit to zařízení. Jakoby tomu něco chybělo. No jo, pořád. Tohle přece nemůže fungovat. Jasně, že ne. Jakoby tomu něco chybělo. Chybí, no. Tohle přece nemůže fungovat. No tak už to řekni. Jakoby tomu něco chybělo. Snad není možný. Tohle přece nemůže fungovat. Zajímavá věcička. No, konečně. Jeden předmět má celkem 3 komentáře, ale toto trvá, než z něj vypadne i ten poslední. Ale my teďka musíme podle té příručky pokračovat v sestrojování. A jak to teda bylo? Vyjdeme na to ven, jo? Tam bude větší klid. Takže. My na to potřebujeme teda to vejce. Vložíme do něj tu štěnici, kde pak ji máme. Máme takových věcí v inventáři, než tu štěnici najdu, tak... A tady je, výborně. No. A máme vajíčko se štěnicí. Asi nám už vyteklo, no, ale tak jako kamufláž, není to špatný. Teďka by to chtělo přidat tam tu baterku.
nebo ty dráty víceméně v libovolném pořadí. Tak třeba nejprve tu baterku. Tak, už máme vajíčko se štěnicí a baterkou. A teď k tomu přidáme ještě ty dráty. No, výborně. A sledovací zařízení je na světě. Víte, ten únosce tam chodí v noci, že jo, ve tmě. Takže budeme doufat, že to nepozná, že neuvidí, že zrovna tohle vajíčko je nějaký divný. To byla teda divná slepice, která ho jaksi by robila. No tak, ale snad si to nevšimne a snad nám tenhle ten plán vyjde. Mimochodem, to je zase na takovou poznámečku počaru. V této kapitole vůbec není potřeba zavítat na cvičiště, do hospody, do zveráku, ke svědkovi nebo k můstku. Nikde tam nic nového není. Snad leda, že by hráč z první kapitoly tam něco jakoby zapomněl, třeba nějaké dialogy nebo tak, tak to má smysl, ale pro nás ne. My tam nepojedem, to by bylo úplně zbytečný. Ale vydáme se zpátky za Bačou k Salaši. Tak, hezky tam vlezem a nastražíme to vajíčko tam a uvidíme, co to udělá. To byl teda den, bude lepší to zaspat. Teď hajdy na kutě.